A to jahodový takový, ten na vrchu to jahodový a spodek byl makové, to měla Janina. Jo. Jo. A to bylo dobrý. To bylo dobrý, no, to nám chutnalo. Já bych taky chybu chutnala, ale... Jo, ty jsi vlastně neměla to kvůli tomu maku. To. Onem, jdem, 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 jdem. Ne, tak ne, za ručičky. Ne, já nechci. Hano, já to, ale, Hano. Tak pojď, prosím tě, nebo děda se to zblázní. A klidu. Ne, nejdeme stoupat, ne. Ale jo, teďka můžeš jenom na chvilku, ať to. Domi, obrázek vyletí. Domčo, No to by to bohužel, trvá. Hano, já to natáčím, já to nefotím. No už si ho vem. Slava. To je moc náročné, no. No. Tomi, dívej, co to má děda? Brk. Tu ruku dej kousek bokem a stáhni mu triko, ať je vidět, co ho bude jednou živit. No dobrý, tak jo.